Háčkolinky, já vás tu zase krásně vítám na mém YouTube kanále a tadyhle bych vám chtěla ukázat takovýhle krásný vzoreček. A řeknu vám, že jsem opravdu úžasně teda háčkoval. Náhlenku úplně ideální, cokoliv zase, co vás napadne, tašky, šaty, jo, a on ještě má vlastně takovýhle lemík, takže když byste ho vlastně háčkovali ze zhora, tak už nemusíte vlastně řešit okraj. Máte ho vlastně takhle krásně do obloučku zakončený, takže se můžeme do toho pustit. Tak, tenhle ten vzor je dělitelný 7 plus 2 řetízkový oka navíc, takže si uháčkujeme jenom zatím takový vzoreček, menší, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 a ty dvě řetízkový oka navíc. Ještě raz, dva. Tak, my začneme řadu jedním řetízkovým okem. Jedním řetízkovým okem a do toho samého místa, tadyhle, uděláme krátký sloupeček. Jedno řetízkový oko vynecháme, jedno řetízkový oko předešlé řady a do dalšího uděláme krátký sloupeček. Teď uděláme 4 řetízkový oka. Raz, dva, tři, čtyři. Teď si odpočítáme 3 řetízkový oka, ale do toho třetího už budeme dělat krátký sloupeček. Jo? Takže tadyhle už máme krátký sloupeček. 4 řetízkový oka. A tadyhle počítám. Raz, dva, tři. A do toho třetího uděláme krátký sloupek. Tak, teď uděláme 3 řetízkový oka. Raz, dva, tři. A teď budeme odpočítávat zase, ne, tady už jenom, tady 4 vlastně řetízkový oka, takže do toho čtvrtého řetízkového oka uděláme krátký sloupeček. Takže tady už máme raz, dva, tři, čtyři a do toho čtvrtého uděláme krátký sloupeček. A zase 4 řetízkový oka. A do třetího řetízkového oka uděláme krátký sloupeček, jo? Takže se vždycky kouknu, kde jsme už. Kde už máme krátký sloupeček a tady počítat. Raz, dva, tři. A do toho udělat krátký sloupeček. A zase 3 řetízkový oka. A odpočítat si 4 řetízkový oka. Raz, dva, tři, čtyři. A do toho čtvrtýho. Teď zase 4 řetízkový oka. A do třetího. A takhle stále opakujeme až do konce. Ještě raz, dva, tři. A teď do čtvrtýho. Raz, dva, tři, čtyři a teď do třetího.
A tady na konci bychom měli končit tak, že uděláme jedno řetízkový oko a krátký sloupeček do toho posledního řetízkového oka. Kdyby vám takhle vyšlo nebo zůstalo takovýhle samfourek, dá se vždycky kdykoliv odpárnout, jo? Takže vůbec nevadí, když budete mít vlastně řetízkový oka navíc. Takže jako teď se mi stalo, že mi tady zůstal vlastně jakoby jedno řetízkový oko. Vůbec se nic neděje, dá se to vždycky odpárnout, jo? A nebo zapošít. Tak. Druhou řadu začínáme tak, že jedno řetízkový oko a do toho krátkého sloupečku, který jsme dělali předešlý řady, uděláme krátký sloupeček. Tak a odsaď už budeme dělat tadyhle do toho obloučku, budeme dělat dlouhý sloupky a mezi dlouhýma sloupkama uděláme krátký jedno řetízkový oko. Takže jeden dlouhý sloupek, řetízkový oko. Jeden dlouhý sloupek, řetízkový oko, jeden dlouhý sloupek, jedno řetízkový oko, jeden dlouhý sloupek. A měli bychom mít těch dlouhých sloupků v tom obloučku 5 a my jich máme teprve 4, takže uděláme ještě pátý. Tak a tadyhle do toho, jak jsme dělali předtím 3 řetízkový oka, tak tam bude vždycky krátký sloupeček. Takže zase do tohohle toho většího obloučku, kde jsme dělali vlastně 4 řetízkový oka v předešlý řadě, tak bude 5 dlouhých sloupečků a mezi nimi mám vždycky jedno řetízkový oko. Takže raz, dlouhý řetízkový oko. Druhý řetízkový oko. Třetí. Řetízkový oko. Čtvrtý. Řetízkový oko. A pátý. Dlouhý sloupeček. Tak a tadyhle si uděláme vlastně krátký sloupek a zase dlouhý sloupek a zase 5krát. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A už mám. Vidíte? Já jsem nepočítala. Dva, jo. A tady krátký sloupek. A zase do dalšího uděláme to samý. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak a končíme řadu jedním krátkým sloupečkem do krátkého sloupečku předešlé řady. Jo, takže tadyhle někde. Nezapomenout opravdu vzít takhle ty dvě vlákna, aby jsme mi ty kraje opravdu měli pěkný. Jo? Tak. Třetí řadu začneme tak, že uděláme 6 řetízkových ok. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Práci otočíme a krátký sloupeček uděláme tadyhle do toho druhého dlouhého sloupečku.
3 řetízkový oka a vynecháme dlouhý sloupeček a uděláme tadyhle do toho dalšího krátkého sloupečku. Jo? Zase 1, 2, 3, 4 a jak jste si všimli, tak vlastně ta řada už se opakuje to, co jsme dělali vlastně tu první. Akorát, že abyste věděli, kam tady už vlastně do těch obloučků vlastně ten háček píchnout. To znamená, že tady máme 1, 2, 3, 4, 5 dlouhý sloupků. A my vlastně píchneme tadyhle do toho druhého. Prostě, aby to bylo souměrný. A mezi těma dlouhýma sloupečkama vždycky uděláme ty 3 řetízkový oka. A tadyhle do toho dalšího zase krátký sloupek. A 1, 2, 3, 4. Mezi těma obloučkama vlastně, mezi těma vlnkama uděláme zase 4 řetízkový oka. A zase tadyhle do toho druhého dlouhého sloupečku uděláme krátký sloupek. A mezi těma krátkýma sloupkama 1, 2, 3. Uděláme 3 řetízkový oka a zase. Tak já vám ještě dojedu vlastně do konce. 3, 4, 5, 4, pardon. Zase rozjela. Raz, dva, tři. Tady zase krátký sloupek. Tak a tadyhle na konci vám chci ukázat, jak vlastně budete řadu končit. A to tak, že uděláte jedno řetízkový oko a tam bude dvakrát nahazovaný sloupek. 1, 2. A ten dvakrát nahazovaný sloupeček dáte tadyhle pod do toho krátkého sloupečku vlastně předešlý řady. Tak, tím končíme vlastně třetí řadu. Pak máme teda čtvrtou řadu a tu začínáme, to už se nám vlastně ty obloučky jakoby posunou. A začínáme 4 řetízkový oka. Tak a tadyhle potom, kde jsme dělali to jedno řetízkový oko, uděláme jeden dlouhý sloupeček, řetízkový oko a druhý dlouhý sloupeček. Tady do těch 3 řetízkových ok předešlý řady, jak jsme dělali, tak uděláme krátký sloupek. A budeme pokračovat to samé, co jsme dělali vlastně v té druhé řadě, to znamená 5 dlouhých sloupků a mezi tím krátký řetízkový oka, mezi dlouhýma sloupkama krátký, zase, proč říkám krátký, řetízkový oka, tak, řetízkový oko a dlouhý sloupeček, takže takhle, jo, takže máme jich 5, mezi tím teda řetízkový oka a zase tadyhle krátký sloupeček. Ještě 1, 2, 3, 4, 5. Tak a zase opravdu se ten vzor krásně háčkuje. Koukněte na něj. Tak a tady vlastně končíme krátkým sloupkem. A tu čtvrtou řadu budeme zase končit.
Raz, dva a třetím dlouhým sloupkem. Ale ten třetí dlouhý sloupek píchneme tadyhle do toho, tadyhle někde do toho třetího třetiskového oka, aby jsme měli pěknou stranu. Jo. Koukněte. Tak a teď pojedeme pátou řadou. A pátá řada je tak, že jedno řekiskový oko, tadyhle hned do toho dlouhého sloupečku uděláme krátkej. Zase jedno řekiskový oko. A do našeho dlouhého sloupečku, který tadyhle je, uděláme krátký sloupeček. A od toho krátkého sloupečku zase uděláme čtyři řetiskový oka. A zase tadyhle, jak je jich pět vlastně těch dlouhých sloupků, tak vždycky tadyhle do toho druhého, jo? Píchnem a tam uděláme krátký sloupek. Mezi tím, mezi nima uděláme tři řetiskový oka a do toho druhého zase uděláme krátký sloupek. Tak a mezi zase těma obloučkama jsou zase čtyři řetiskový oka. A zase tadyhle krátký sloupeček. Raz, dva, tři. Kdyby byla nová zrychlá, tak si samozřejmě video vždycky zastavte. Posuvníkem si ho můžete zase vrátit zpátky a zase si to opakovat. 2, 3, 4. A zase tadyhle. Raz, dva, tři. A raz, dva, tři, čtyři. A končíme tady jedním řetiskovým okem a krátkým sloupečkem tadyhle do toho třetího řetiskového oka. Tak, jo, abyste měli tu stranu hezky rovnou. Tak, jdeme na šestou řadu. Jdeme na šestou řadu. A ta už se vlastně opakuje s tou druhou. A ta už je úplně stejná, takže pojedu už jenom kousek, kde vlastně uděláme jedno řetiskový oko, krátký sloupeček, vlastně do toho samého místa, kde jsme předtím dělali krátký sloupeček. No a tady odsaď už vlastně do tohoto obloučku se dělají dlouhý sloupky s řetiskovým okem. A zase jich bude jenom pět. A zase řetiskový oko a dlouhý sloupek, řetiskový oko a dlouhý sloupeček. A už si myslím, že je snadno zapamatovatelný ten vzor, takže už se potom nebudete muset ani koukat na video. Takže jo, takže vám přeju krásné háčkování. Aha, ahoj!